Takže čus, se jsme u dalšího videa z hry Brawl Stars a dnešní videu, který je trošku opožděný, budeme hrát Brawl Stars Championship a taky to bude konec sezóny. Ano, je to opožděný, ale snad se vám to bude líbit, takže jdeme na to a čus. Time it is. Marvin Devine, Hoover, Axel, and you know how we do. Let's go. Yeah, I got the juice. Yeah, I got the juice. Got the juice. Big game.
Snad se ti líbilo tohleto opožený videjko a ještě tady vzadu máme boxy. Teďkon se nejsem jistý sami co padlo, ale uvidíme. A je tam šestka, takže možná tam je nová postava, počkej. Je tam Search, to si já srandu, to se ani nečeká, ale to je asi tohle videjka všechno a měj se hezky a u dalšího videjka čau.